při určování kurzů na vítězství letenský při domácím střetnutí s Libercem v 10. kole naší nejvyšší fotbalové soutěže. Ježíchova, hosté hned v úvodu vytřeli hašku v výběru minimálně z rak a prakticky po první v Červenince bylo o vítězství zápasu rozhodnuto. Spartané sice v hektické snaze po vyrovnání běhali po hřišti stejně chaoticky jako mravenci, kterým si vymočíte do braviště, ale byla to jen smrtelná křeč, které hosté celkem hrabě a bez komplikací odolali. I když komentátoři televizního přenosu přirovnávali pro mě komicky hru Liberce k výkonu nějakého španělského týmu, já bych příčinu porážky viděl někde jinde. Taktika trenéra Haška je totiž podobná taktice, kterou kdysi likvidoval reprezentaci trenér nároďáku Brickner. Jak se za něho hrálo na kolera, stejným pilířem útoku Sparty se stal Kulouke. Jeho absence znamenala chaos v ofenzivě a výslednou střeleckou impotenci. Vývojem zápasu s Hrubiní spartanští fanoušci se nakonec zbavili tím, že vydávali podivné zvuky podobné hlučení vždy, když se liberecký Gebre Selassie dostal do kontaktu s míčem, což možná zapříčiní nějakou pokutu, protože projevy rasismu se v současnosti ve skutě možná obvestejí daleko přísněji než konzultace rozhodčího. Přezujeme každé auto, pneumatiky, disky, super ceny a k tomu ještě ruční mytí vozů. To je Auto Pneu Lenhardt Jihlava u hlavního nádraží 4 naproti stavebním Rávkách. Více na www.autopneulenhardt.cz. Český rozhlas Region. No kurva, co tady děje, vole?